Tak já jsem samozřejmě prožil ten začátek tady v barvách Vsetína, když jsem se vrátil ze Švédska. Pomohli jsme postupu, potom pro mě to byly další 4 sezóny, nádherné to. Každý hráč na závěru kariéry by si přál tady tohle. Já jsem se tady potkal s bráchou, uhráli jsme nějaké ty tituly, ale potom jsem se už potřeboval někam posunout dál i kvůli zdravotním problémům. A nastartoval jsem trenérskou kariéru ve Zlíně. Vsetín udivoval české hokejové fanoušky. Jako nováček dokázal vyhrát mistrovský titul. To se už nikomu jinému nepovedlo. Titul získal 5x za sebou, což je rekord samostatné české nejvyšší soutěže. Celkem pozbíral 6 mistrovských titulů. V čem tedy bylo kouzlo tohoto týmu kolem Rostislava Vlacha, Romana Čechmánka i Antonína Staviani? Tak no, to mělo několik fází. Nejprve se začínalo vlastně z hráči, kteří odešli ze Zlína nebo pocházeli ze Zlína, že tady byli hodně domovský, měli to blízko, měli to na dojezd přes kopec. Nicméně potom se to přehouplo, že sem chodili hráči, špičkoví hráči z celé republiky. A jednak to pozadí, to zázemí bylo takové rodinné. To si myslím, že každý ten hráč, co tady prošel tím týmem, tak na to hrozně rád vzpomíná. Takže v té rodinné atmosféře, ty vztahy, to se přenášelo na led. No a samozřejmě byli jsme úspěšní a to se úplně jiným způsobem zarýbá pod kůží. Až na tuto situaci, kdy Antonín Staviani dorazil při návku Smetáka, byla to třetí branka Antonína Staviani letos. Tak je to náročné. To už je 5 dní. Byla spousta dobrých zápasů i špatných zápasů a člověk to spíše tak nějak vnímá komplexně, že to byla obrovská euforie, kdy zpočátku s námi nikdo nepočítal a potom, když se to rozjelo, tak jsme to válcovali hodně ten sebevědomí. Nemyslím si, že tehdejší Sparta nebo jiné týmy by byly horší, ale opravdu ta soudržnost a ten potenciál mentální tady byl velice silný. Antonín Staviani v barvách Vsetína vytvořil i jeden zajímavý individuální rekord. V utkání proti Olomouci 17. října 1995, kdy Vsetín vyhrál 8-3, jako první pozbíral v bilanci plus minus neskutečných 7 plusových bodů. Později se to povedlo ještě dalším 6 hráčům. Dobrý zápas, kdy má člověk jeden bod, ale vnímá to jako, že se to enormně povedlo a může člověk nezbírat body a nic se nevyhraje. To se hrozně těžko tady tím úhlem pohledu, že člověk nazbíral ty body, hrozně těžko posuzuje. Takže jo, já jsem určitě to vnímal tady jako, že jsem měl dobré sezóny, dobré zápasy, ale hraje se to vždycky na ten úspěch, týmový úspěch a tady tyhle věci, když se začnou vypichovat, tak není to dobré pro ten tým, když si někdo začne hlídat jenom ty body. A jak to mužstvo to vnímá, že to je něco, co je špatně, tak samozřejmě ani ten trenér by takového hráče nechtěl. Vsetín se aktuálně znovu dere do popředí českého hokeje, patří mezi nejlepší kluby šance ligy. Antonín Staviani jeho výkony pozorně sleduje. Sleduji Vsetín, sleduji Zlín, sleduji každý ten klub, kterým jsem prošel, ale protože teď to mám tady blízko, je to tady pár metrů, tak si toho všímám a povedl se jim vstup do sezóny. Mají kvalitní tým, ale ono to vyjde potom z celkové té konstelace té ligy. Já si myslím, že zatím určitě patří mezi špičku, bude důležitý ta druhá polovina sezóny. Aktuálně je Antonín Staviani sportovním manažerem z brusu nového zimního stadionu ve Lhotě u Vsetína. I díky svým kontaktům ve VHK Robe Vsetín, mládež tohoto slavného klubu trénuje v nové hale ve Lhotě. Máme ty nejmladší ročníky a jednoduše to s tím mají velice příjemné odpolední hodiny, tohle by se na lapač nevyšlo a jestli pomáhají ty kontakty, samozřejmě vždycky s tím člověkem, když máte užší vazby, tak ta domova je jednodušší.
Antonín Staviaňa byl skvělým obráncem. S reprezentací startoval na dvou olympijských hrách, 7 světových šampionátech, odkud si odvezl 2 zlaté medaile. Hra kterého ze současných obránců se mu tedy líbí? Já jsem v loňské sezóně hodně sledoval Jichlička, protože měl jsem u sebe v týmu Šimona Němce a to byli 2 konkurenti na co nejvyšší pozici draftu, tak toho jsem si všímal a bylo úžasné tady v tom mladém věku Plzni, co si dovolil a kam se až dostal. Momentálně ta liga se rozjíždí, takže velice okrajuje to sleduji. Po skončení hráčské kariéry se Antonín Staviaňa vrhnul na kariéru trenérskou. V České republice vedl Karlovy Vary Motor České Budějovice, na Slovensku potom Slovan, Trenčín a hlavně Nitru. Vrcholový hokej ho stále přitahuje. Uvidíme ho tedy ještě někdy na střídačce v roli kouče? Já jsem si pověděl, že potřebuji i kvůli rodině zůstat teďka aspoň rok doma, ale uvidíme, záleží samozřejmě na konstelaci. Už jsem ve věku, kdy nechci úplně do každé akce. Člověk, když si chce a může vybrat, tak musí to být i to zázemí, to znamená i s tím managementem si musíme vyhovět, tak aby to všechno bylo v nějakém souladu.